Tak, jak se vám leží, děti? Dobře. Hraje vás rýsek? Přichází celosvětová televizní událost. National Geographic Channel uvádí velké migrace. Soutěž jde o expedici do Afriky. Již od 4. října. Více informací na www.tv.com/tv. Lukáš, to nevidím. Jo, to šel sedí. Velké migrace přichází v listopadu na National Geographic Channel. Red. No, jak tady vidíš tady toto? Tak to je red. No, tak to má úplně stejné tady toto, které je černé. Lehni, Denis. Co to je?